A kdo? A jo, ta myška, ona se kouká na nás. Ježiš, dědo. Přesně čumáčkem. Takhle víš. Tak znova. Tak znova musíte zapsat. Přes oves, přes zelenou louku, šel za ním myslivec, pero na klobouku, pejsku náš, co děláš, že tak vesel skáčeš, tak bych vám nevím sám, hop a skáču dále. Toto je reklama na myčku Bosch. Místo, aby se v neděli po obědě umývalo nádobí, tak se válí bazén. Kupte si myčku Bosch a můžete se taky koupat v bazénu. Tak zvěčněno na věky na webu rodinaheimlich.cz. Yeah. Ty bláho, já jsem nechtěl na ní šáhnout. Ona vrtí ocasem a šla taky, bála se, že spadne, víš? Viděla jsi to? Víš, já už ti říkám. Vidíš fakt? No, víš, pořád ji říkám taky. No a já jsem říkala, sluníčko, pojď sem, pojď sem. No, už chceš jít ven? To ty má být? Tak pojďte.